Takže zdravím všechny, já jsem Hoge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme první a druhý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak, konečně tu teda máme nějaký sneak peek, už přece jenom dlouho nic nebylo, nějaký ten update taky do Clashka. Clashko je teďka takový, řekněme, zapomínaný, takový, že si ho moc lidí nevšímá. Jestli jste si všimli, už ho ani ty, řekněme, nejvyšší youtubeři, co ho vždycky točili, tak už ho netočí. Všichni přišli na Royalko. Vím, že já už Clashko taky moc netočím, ale chci to změnit. Už jsem si pár videí z Clashka natočil a určitě to chci vydávat. Určitě budu ještě after update video a něco tam ještě mám. Nebudu to teda vykecávat, vrhneme se teda na ten první sneak peek. Tak, v prvním sneak peeku tu teda máme nový trupy, což je teda Dragon level 6 a Wizard level 7, co tu teďka máme jako první věci. Wizard level 7 bude vlastně dostupný od Town Hallu level 10, s tím, že Wizardi level 6 se přesouvají na Town Hall 9, což je vlastně paráda pro nás. A Dragoni level 6 jsou teda dostupný od Town Hall 11. Potom tu ještě máme teda Baby Dragony level 5, jejich vlastně upgrade, řekněme, bude dostupný od Town Hallu level 11. A Baby Dragony level 4, ten jejich level se zase přesouvá na Town Hall 10. Tak, potom tady jsou taky nějaký nový levely budov, jako třeba Hidden Tesla level 9, která bude dostupná od Town Hall level 11. Je přeci jenom o malinko novější, ta damage tam bude určitě nějaká extrémní, ale vzhled se moc nezměnil. Další, co tu máme, je X-Bow level 5, který bude dostupný od Town Hallu level 11. No a poslední věcí, co se týče nových levelů, je tady Mortar level 10, který bude dostupný od Town Hallu 11. Ještě bych chtěl doplnit, co se týče nějakých těch novinek, tak samozřejmě jsou tady různý takový ty, jakože něčemu se zvýší damage, něčemu se sníží damage a takovýhle ty kravinky, takovýhle ty upravování. A jedna zase ještě jsou tady pár, je tady ještě pár důležitých věcí, jako například to, že přibude 25 nových zdí. Nevím, jakým tam holkám, ale prostě má přibýt nějakých 25 nových zdí. Nevím ještě o tom nic moc. Potom Clan Wary budou vlastně výhra z toho a takovýhle věci, bude tam prostě možnost získat víc XPček. No a když prohrajete vlastně ve War útok, tak z toho bude prej větší loot, než byl doposud. Tohle by bylo teda z tohohle z toho prvního sneak peeku všechno a jdeme na druhej. Tak, druhý sneak peek je o něco málo složitější, doufám, že to dokážu nějak logicky vysvětlit a že vy to nějak normálně pochopíte. A mrkneme se teda na to, máme tady úplně nový baraxy, úplně vlastně, řekněme, nový jejich vymoženosti. Začneme teda tady u army, jak můžete vidět, tak tady se nic moc vlastně nezměnilo. S tím, že tam, to si nejsem jistý, jestli tam teďka bylo, mám pocit, že to tam bylo už předtím, že tam máte requestovací tlačítko rovnou, že můžete requestnout z baraxu. Potom Train Troops, kde se spojily Dark Baraxy a normální baraxy, což je zajímavá novinka. Potom, jak vidíte, týpek má full campy a když tady něco natrénuje, tak se to rozsvítí vlastně červeně, protože už to má zabraný, řekněme. Takže to je takovej, řekněme, novej menší ukazatelí. Potom vlastně pod tím máte taky čas, že jo, jak dlouho se to bude trénovat. A máte taky dole zdroje, kolik vás to, hlavně takový ty, které jsou důležitý pro kupování trupů, že jo. Potom samozřejmě spely, ty se taky spojily s tou tabulkou, takže už to nemusíte nějak, vlastně ono to bylo i spojený předtím, ale tak je to taková menší zajímavost. A snad nejzajímavější věc tohohle sneak peeku je tahlensta. Jde vlastně o to, že si budete moct složit svoji vlastní armádu a jak si ji uložit a jedním kliknutím si ji vlastně potom dát trénovat. Máme tady příklad, týpek tady jde attack na nějakou tomu lesítku, my si to tady nějak tak přeskočíme a podíváme se, co se stane potom. Tak, týpek teda tady bitvu dohrál, no a teď se podíváme do baraxu, co je tam takhle jakože novýho. Jak vidíte, týpek si tady rozklikl baraxy a má tady poslední jakože použitou armádu a rovnou jedním tlačítkem si ji může vlastně dát trénovat a potom si ji může taky uložit a všechny tadyhle nové věci. Ještě se tady podíváme teda na trénování trupů.
Další úžasná novinka, co se týče trénování, je ta, že vy si můžete dát trénovat dvě armády najednou, řekněme dva plný kempy. Například, máme 240 míst v kempech a my můžeme trénovat na 480 míst v kempu. To vlastně zase, rozsvítí se tam ta armáda, která bude dostupná, až potom se rozsvítí červeně. A prostě bude to úplně, budete si to moc nastavit úplně jak chcete, bude to strašně super. Tak, teď můžete vidět, že týpek si dal do army 1, vlastně si vytvořil armádu, dal si save a rovnou si může dát jedním kliknutím train. Dám příklad, postavíte si armádu na Gohavy, full archer a takovýhle a zase vždycky jednou si kliknete a můžete rovnou trénovat. Ty baraxy jsou teďka vlastně úplně spojený a jsou strašně snížený časy. Dám příklad, archerky se trénovaly 20 vteřin, tak teď když máte 4 baraxy, tak se bude jedna archerka trénovat 5 vteřin. Prostě se ty 4 baraxy spojily do jednoho ultimátně silného a vznikla prostě takováhle věc. Vím, že jsem nevysvětlil všechno, doufám, že jste i něco pochytili tady z tohohle videa, že jste si něco třeba domysleli. Já se v tom trošku ztrácím, všechno uvidíme líp v after update videu, kde si to budu moct nějak ovládat. Sám tohle video pochopitelně není moje, protože bych se k tady těm věcem vůbec nedostal. Já bych vám chtěl teda poděkovat, že jste dokoukali až do konce tady ten první a druhý sneak peek. Těšte se na třetí a doufám, že i čtvrtý sneak peek. Novinek je určitě a bude ještě hodně. A uvidíme se teda u dalšího sneak peeku. Mějte se krásně a čus.